Bylo, nebylo, tatínkovi sil ubývalo, starostmi, ale hlavně smutkem. Během války totiž zemřela maminka. Dobrý den, sousede. Panebože, vy tady máte ale spoušť. Jdu nahoru kolem a cítím, že se něco pálí. Nechcete, abych vám s něčím pomohla? Co, Dorotko? Už jste myslela na brávání? Ten, na koho si myslím já, by si mě asi jenom těžko vzal. Je to dobrý! Klesá! Je naše! Pomte si! Strhla nám váhu. Pojď sem. Ne, puste mě! Jdu ruce pryč, ty potvoro chlupatá, nechte mě! Pomoc! Pomoc! Nechte mě! Už nejdu ruce pryč, nechaj na mě! Pomoc! Netáhněte mě tam! Pomoc! Navrhuji zavřít ho na doživotí. Na doživotí? To jako do konce života? Ano, jeho jasnosti navrhuji ho zavřít na doživotí do konce života. Jaj, ty kokot!